Dobrý den, dámy a pánové. Dovolte, abych zde přivítal paní bakalářku Renatu Černou ze školní jídelny při základní škole Dobřany. Dobrý den. Dobrý den. A my si budeme povídat o novém spotřebním koši. Poslední měsíce tím profesním odvětvím školním stravování právě spotřební koš hodně vládne a hýbá. A je to z toho důvodu, že o něm moc informací nevíme, drží se hezky pod pokličkou a ovlivní hodně škol, hodně strávníků, takže se ani nedivím, že je o něj velký zájem. To znamená, zkusím shrnout na začátku, co víme. Víme, že bude nový spotřební koš. Proběhlo v začátkem léta webinář Státního zdravotního ústavu, kde nám byl představen. Tu odbornou veřejnost opanovaly obavy, protože tam byla řada chyb a odborných rozporů. Ale to je u každého začátečního díla, než se dostane k nějakému finále, k finální podobě. A pak by měl být takový, aby pomáhal tomu školnímu stravování být lepší. Další, co víme, je, že platnost by měla být leden 2025 s účinností od září 2025. To znamená další školní rok. Plus, co možná bude jakési přechodné období, o kterém toho moc nevíme. Další, co proběhlo, je po republice rovnoměrně vybráno nějakých cirka 29 provozů, které ten nový spotřební koš testovali. Problém je, že zase i tyto provozy jsou držené v tajnosti a hlavně ten test proběhl před koncem školního roku, to znamená, teď už by měly být známé výsledky a ani ty výsledky nejsou. Všechny tyhle ty tajnosti a spíš ani žádná informace k tomu nejde ven, to všechno pomáhá různým konspiračním teoriím a plno lidí se bojí, co se vlastně chystá. A my teď máme to veliké štěstí, že právě paní bakalářka byla ochotná přijít k nám sem říct, jaké bylo to testování, protože ona je jedna z těch 29 školních jídelen, které to testování prováděly. Ještě než se zeptám na první otázku, tak je ještě důležité říci, že paní bakalářka není ta, která by byla autorem novely vyhlášky o školním stravování, kde by měl být nový spotřební koš, ale ta, která jedna z těch 29 provozů přinášela tu zpětnou vazbu, aby ten nový spotřební koš byl lepší, byl dobrý. Takže ještě jednou dobrý den. Dobrý den. A hned na začátek se zeptám, jak jste se vlastně k tomu testování dostala? No, tak to úplně sama nevím. Byla jsem oslovena Státním zdravotním ústavem. Jak mě vybrali a podle jakého klíče, také nevím. A je to možná proto, že máme celkem 1500 strávníků, vaříme pro mateřskou školku, pro základní školu a pro cizí strávníky. Takže možná, že to bylo jedno z kritérií, že chtěli mít jednu jakoby komplexní jídelnu. Takže myslíte si, že právě proto, že jste veliký provoz, takže o vás byl zájem? Ano, ano. Dobře. A zeptám se, jak to testování probíhalo? Tak na první schůzce jsme dostali materiály, podle kterých máme postupovat. Hlavně tam byla předpokládaná skladba toho jídelníčku, který jsme měli sestavit. Bylo jedno, v jakém časovém horizontu si to vybereme. Spousta děvčat tam měla problém s tím, že by to měl být červen, protože většina školních jídelen na červenec a na srpen zavírá. Takže ty poslední týdny vlastně jakoby vyskladňují sklady, jak se říká mezi náma. Takže tam bylo dané, že to nemusí být jakoby čistý měsíc od 1. do 30., ale prostě 4 po sobě následující týdny. A na tuto stejnou možnost jsem přistoupila i já, protože to znamenalo splnit stávající spotřební koš. S tím, že nezasáh, že to nebyl jeden ucelený měsíc. Aha, to znamená, že vy jste museli i dodržet ten stávající spotřební koš, neměli jste žádnou výjimku nic. Neměli, tu legislativu jsme nesměli obejít. A bylo pro vás složité vytvořit jídelní lístek podle nového spotřebního koše? Velmi.
Velmi, ačkoliv to tak nevypadá, já si jídelníček ve své školní jídelně píši sama, jenom po konzultaci vždycky se svojí kolegyní nutriční terapeutkou a s vedoucí kuchyně, ale jinak ho vytvářím já vždycky sama a to ten byl jednoznačně i těžší, než když jsem nastoupila jako začátečnice. Bylo to opravdu složité, byly tam jídla, byly tam receptury, které se tam budou muset vložit, na který a vlastně ani nemáme ty správné receptury. Takže bylo to těžký, musela jsem si změnit i takovou tu klasiku toho, v čem každá máme nějaký systém, takže to jsem musela hodně změnit. Třeba oblíbená jídla u nás jsou vždycky jako oběd číslo 1. Tady, když jsem je chtěla zařadit, tak jsem je musela dát na oběd číslo 2, takže to bylo složitější i pro ty strávníky si to potom objednávat a vyhledávat. By si ty strávníci vyhledali to, co jim chutná. To, co jim chutná, přesně no. A co pro vás bylo nejtěžší? Já ještě musím prásknout, že vy jste vlastně vystudovaný nutriční terapeut. To znamená, máte i možná výhodu oproti běžným vedoucím školních jídelen, že znáte ty souvislosti výživy, stravování dětí a tak dále. To znamená, co pro vás bylo nejsložitější? Určitě bezmasná slaná jídla. Bezmasná slaná jídla, který podle nové legislativy, kdo jste viděl webinář, tak víte, že tam to představili, budou muset být 4krát v týdnu. A opravdu musí být kombinovaný tak, aby bylo masové jídlo a to druhé vždycky striktně musí být bez mase. A to bylo opravdu velmi těžké, protože zeleninová a luštěninová jídla jsou alespoň u mě v jídelně velmi tenkým ledem. A musím opravdu hodně přemýšlet, jak ty jídla zařadím a jak budou upravena, tak aby dětem chutnaly. Myslím si, že za těch 12 let jsem dokázala ty pokrmy najít, ale teď tam budeme muset najít další a takhle je vytipovat. Takže to bude hodně těžké. Proč zrovna ta bezmasá slaná jídla jsou nejtěžší? Nejsou receptury, je to drahé, děti to nejedí. Co je tou příčinou? No, ano, bezmasé jídlo je většinou, pokud je nesladké, tak je udělaný většinou jako zeleninové nebo luštěninové. Tak tady asi už jako to cítíte sám, že tady je opravdu problém teplá zelenina, luštěnina, kombinovat dohromady. Jo, nikdy to úplně na tom talíři, ačkoliv se kuchařky můžou 100krát snažit, tak to nikdy nevypadá úplně dobře vábně. Je to opravdu velký problém ty jídla nastylovat tak, aby prostě chutnaly 3letým dětem a zrovna tak i 15letým, který my v té jídelně máme. Když už jste u těch dětí, jak na tu změnu reagovali vaši strávníci? No, tak 1+ to mělo, museli se naučit opravdu si dobře volit, aby teda se vyhli těm jídlům, která jako nechtějí konzumovat nebo nemají rádi. Nejvíce to samozřejmě odnesla mateřská školka, kde ty děti nemají možnost té volby, kde to teda byla opravdu striktní změna. Já moc se mi do toho nechtělo, hlavně z toho hlediska, protože 3letý děti podle mýho nejsou dobrou cílovou skupinou na testování. Nicméně projít tím pilotem taky museli a tam teda opravdu byly reakce asi i ze stran učitelek a rodičů jako nejvíc na to reagovali. Tam poznali, že je změna. To znamená, když to převedu na celou Českou republiku, takže ty malinký provozy, hlavně mateřské školy, tak s tím novým spotřebním košem budou bojovat nejvíc? No, myslím si, že je to nejvíc ovlivní, protože tam opravdu nemají děti výběr. Takže rozhodně mateřské školy a rozhodně jídelny, kde není možnost výběru, které vaří jenom jedno jídlo. U vás to testování proběhlo. Jakou máte zpětnou vazbu? Jaké máte výsledky toho testu? U vás na vašem provoze? Tak já už dlouhodobě v rámci projektu Jíme beze zbytků sleduji zbytky, takže jsme se zaměřili na ty zbytky, na které se zaměřujeme i v normálních běžných měsících. A samozřejmě jsem v rámci stravovací komise, kterou mám při jídelně, oslovila teda rodiče a oslovila i děti, aby se k tomu vyjádřili. Takže opravdu jakoby špatnou reakci, že by to bylo úplně špatně, nemám vůbec od nikoho, to opravdu ne. Nicméně 2 dny se mi nepovedly opravdu napsat. 2 dny byly tak, že děti nejedly ani oběd 1, ani oběd 2 a nechtěli to ani vyměnit. Ty, co nejedli 1, tak to nechtěli za tu 2 vyměnit, prostě ty 2 dny se opravdu nepovedly. A celkově za ten měsíc byl opravdu nárůst zbytků o 20%. A na mě to byla prostě jakoby moc náhlá změna. Je dobře, že na to bude čas, že to budeme moc možná vpravovat nějakou dobu, než teda to budeme muset úplně plnit. 20% navýšení odpadu, to je hodně. Je hodně. Je.
a je dost pravděpodobné, že ty začátky prostě budou těžké, než si na to ti strávníci a celkově i ty školní jídelny zvyknou. Testování proběhlo, předpokládám, že jste informovali Státní zdravotní ústav. Máte od nich nějakou zpětnou vazbu na základě vašeho reportu, jak dopadla školní jídelna u vás? Ne, tak bohužel zatím ne, takže ani nevím, jestli se mi ten jídelníček povedl sestavit dobře podle jejich pravidel. A hodně mi to mrzí, protože mě by třeba zajímalo, jestli v těch výtkách nebo i v těch plusech jsme se sešli. Jestli třeba ano, to, co jste vy řekla, že je špatně, tak řeklo dalších 5 jídelen. To, co jste řekla, že je dobře, na to se shodlo 10 jídelen, tak žádnou takovou reakci nemám. Takže ani v podstatě nevíte, jestli ten váš report, ty vaše výsledky nějakým způsobem ovlivní, změní tu novelu toho spotřebního koše. No, nemám, ale věřím, že snad jo. To byla spousta práce, jak mojí, tak mojí kolegyně. Jo, opravdu to nebylo jednoduché to testovat. Bylo k tomu spousta tabulek, spousta vyplňování, spousta dotazů. Takže určitě jsme nad tím strávili hodně času. Pan ředitel to ocenil, ale zatím jako nevím, jestli to vůbec jako ta práce k něčemu byla, ale doufám, že jo, že se nad tím přinejmenším někdo zamyslel. Já vím, že ty testovací subjekty takže byli zavazováni k mlčenlivosti. Proč? Jak vám to bylo vysvětleno? Tak na první schůzce jsme dostali materiály, kde teda nám bylo řečeno, aby jsme je nikomu dál neukazovali, že jsou teda opravdu jenom pro naši potřebu. Tomu jsem asi úplně rozuměla. Bylo to ve fázi testování, nikdo nemohl vědět, jak to dopadne, takže s tím jsem souhlasila, ale jinak jsme nebyli požádáni v podstatě o nic dál. Jenom opravdu jako materiály nikomu dál nepouštějte, jsou jenom pro vaši potřebu. Tak, aby nevznikla asi nějaká panika. Tomu asi úplně rozumím. Už se vědělo, že ten spotřební koš prochází nějakou úpravou, takže to bylo v pohodě. Bylo nám to vysvětleno, že hlavně nechtějí, aby nás ovlivňovaly potravinářské a jiné firmy. A potom, až po tom testování, tak teda přišla žádost, už asi vzhledem k tomu, že začaly reagovat média, začaly reagovat rodiče, tak přišla žádost už písemná o podepsání mlčenlivosti. A já už jsem byla v té době jako jinde. Jednak jsem končila ve škole absolutoriem, takže jsem měla kolem sebe spoustu nutričních terapeutů, spoustu doktorů, kteří mě učili a s nima jsem se samozřejmě už jako dobrá žákyně a oblíbená žákyně o tom radila. Chtěla se znát i jejich názor dřív, než to tomu Státnímu zdravotnímu ústavu pošlu, jestli třeba to není jenom moje domněnka, jestli oni to taky takhle cítí, jestli to tam o tom problému můžu napsat. Takže už jsem do toho zatáhla určitě spoustu lidí, což jsem jakoby ze začátku nevěděla, že nemůžu. Takže už jenom to, že jsem to řekla na stravovací komisi, že o tom věděli rodiče, že teda prostě školní jídelna testuje spotřební koš, tak už to bylo proti tomu papíru, který přišel, už to nešlo podepsat, tak abych jako do budoucna nemohla mít problém. Aha. To znamená, jestli jsem to dobře pochopil, nepodepsala jste to, abyste nemohla vlastně, nebo protože jste nedokázala splnit ty podmínky, to, co tam bylo napsáno. A hlavně jsem se necítila jako nikým ovlivněná. Já opravdu jako netrhly se u nás dveře a jako řekněte nám, co tam je, nebo opravdu se to nestalo za celou dobu. Takže jako mně to prostě přišlo, že to přišlo hladce, že to všichni chápali, takže vyzkoušet se to musí a že se to prostě zkouší, že tam není nic ještě jistého. Tak určitě ta zpětná vazba od vás tak pomůže právě, aby ten spotřební koš byl prakticky realizovatelný, protože pokud je to, jak se říká lidově, od stolu, tak to ničemu úplně nepomůže. No, já se trošku bojím, jestli těch 29 vzorků nebude málo, no. Třeba se bude ještě pokračovat dál. Je kolem spotřebního koše, nebo nového spotřebního koše poměrně hodně tajností. Proč? Proč si myslíte, že to tak je? No, je to norma, která opravdu ovlivní školní stravování do budoucna. Ovlivňuje ji současný spotřební koš, u nového to nebude jinak. Je to zásadní formule, která vlastně ve vyhlášce 107 je. Jo, je opravdu důležitá. Ale proč se o chystaných změnách nemluví? Právě pro tu důležitost toho spotřebního koše tomu úplně nerozumím. Jo, stres vnímám ze strany zdravotního ústavu, jsem začala vnímat v době, kdy teda jako zjistili, že o tom hodlám na veřejnosti trochu mluvit.
A s tím, že doteďka jsem neřekla nic, co by mělo spotřebnímu koši ublížit, ať novýmu nebo starýmu. Plnila jsem starý, budu plnit nový, takže nevím to, proč se nepřivzalo víc odborníků, proč se o tom daleko víc nemluví. Nevím, možná opravdu otázka spíš pro ten státní zdravotní ústav. Taková hypotetická otázka. Hypotetická, protože my nevíme, jak bude finální podoba novely nového spotřebního koše. Je něco, co si myslíte, že v novém spotřebním koši bude super, že je fajn, že se tam něco takového objeví. A naopak něco, co si myslíte, že to není úplně to šťastné řešení. Tak toto je hodně fajn otázka. Já bych třeba takový výzkum čekala předtím, než se vůbec spustily opravy spotřebního koše. Kdyby oslovili spoustu jídelen a řekli, co vám vadí na současném spotřebním koši a pak teda z toho něco vypiplali, tak to by bylo hodně fajn. Ale oni to neudělali a teď to vlastně řešíme, když už ten koš se renovuje a běží. Za mě je hodně fajn spojení ovoce, zeleniny a mléka a mléčných výrobků. Jo, to si myslím, že je dobře. Potom určitě by žádná jídelna nebo většina jídelen nesouhlasila s navýšením ryb. Jo, to se mi nelíbí, navýšení ryb, a pak se mi teda nelíbí ta frekvence těch bezmasných pokrmů. Já osobně mám trošičku strach, a tady už jste to v podstatě jako nadnesla, že aby nový spotřební koš neměl stejnou podobu jako tehda pamlsková vyhláška. Ten, kdo zažil první verzi pamlskové vyhlášky, tak ví, že to bylo spíš ke vzteku, než aby to k něčemu pomohlo. Bylo tam hodně nedodělků a teprve až ta další verze byla jakž takž použitelná. A já mám strach, aby u toho nového spotřebního koše nedošlo právě k podobnému efektu, to znamená, aby se nestalo, že byrokraticky zatíží pracovníky školních jídelen. Víme, jakých je žalostně málo a že mají práce až nad hlavu. A další, to, co už tady i zaznělo, aby děti nechodily domů hladové a aby se nenavyšoval odpad, protože to nikdo nejí. Mm-hmm. Jaký je váš osobní názor na nový spotřební koš z pohledu profesionála, zároveň nutriční terapeutky, zároveň pracovníka, který nahlédl do té kuchyně přípravy toho nového spotřebního koše? No, dobrá vedoucí, o tom jsem naprosto přesvědčená, si se spotřebním košem poradí. Ale já bych ho chtěla tak, aby se s tím poradila i ta špatná. Jo, to jako určitě. Otázkou zůstává, aby hlavně byl zdravotně přínosný pro děti a aby to pro děti teda bylo zdravé a hlavně zároveň jako nějakým způsobem atraktivní. Aby to zůstalo, aby nám ty děti v těch jídelnách zůstaly, což asi by měl být ten cíl toho spotřebního koše. Po dobu mýho působení v jídelně já se vždycky snažím ty jídla napsat a i teda kuchařky tlačím k tomu, aby byly uvařený tak, aby žádný pokrm nezbuzoval v budoucnu negativní vzpomínky na školní jídelnu. Jako to možná většina mých vrstevníků má na mlíkovou polévku. Jo, tak to bych opravdu nechtěla a nechtěla bych, aby to právě způsobil ten nový spotřební koš. Mám obavu, že jednou takovou komoditou, která by do budoucna mohla být, tak by zrovna byly ryby. Aby nevzpomínali děti na hroznou rybu ze školní jídelny. Teď jste mi sebrala úplně všechny slova. Jo, souhlasím s vámi. No, u těch výběrových jídelníčků současný spotřební koš, když se sestavoval, tak nebyla možnost výběru obědu ve školní jídelně. Toto zavedení, tato možnost zavedení výběru 2 jídel, tak trošku vlastně by hodila vidle do spotřebního koše a bude to házet i do toho nového. Jo, to dítě se vám vyhne se, když bude chtít, tak se v dobře sestaveném jídelníčku vyhne těch komodit, který do něho potřebujeme striktně nebo chtěli bychom dostat. Když vám dítě nebude jíst luštěninu, tak ji neochutná ve školní jídelně za celou dobu, pokud si bude poctivě volit. Jo, takže ten základ je v tom, že pokud opravdu jako chceme mít spotřební koš, tak bychom možná měli zakázat výběr ze 2 jídel, ale to už dneska nemůžeme, když už jsme té veřejnosti široké ukázali, že to umíme. Ale potom, když bychom to dělali dobře, tak by musela v ten den být na výběr ta samá komodita. To znamená ryba dušená, ryba smažená.
ale to zase popírá možnost výběru, že jo, pro ty rodiče. Tak musíme si jako předně jakoby stanovit, co vlastně chceme. Co od toho školního stravování s novým spotřebním košem očekáváme. Co chceme, ale to ani na tom zdravotním ústavě nám vlastně neřekli. Ono je to hrozně složité, podle mýho, když ten strávník bude chtít, tak dokáže prokličkovat, i když dáte na výběr, i když nedáte na výběr. Takže ano. Tohle bude poměrně složité. Ano, v současném jako se dokáže vyhnout rybám a luštěninám, ale v novém spotřebním koši si myslím, že se dokáže vyhnout i masu. A teď už jako úplně nevím, jestli jako ty bílkoviny úplně nepotlačujeme. No tak tady to teda nezaznělo, ale zase z toho, co víme, tak když bude na výběr, tak vždycky, řekněme, ta 2 bude muset být bez masa a 1 bude muset být bez masa 2 dny v týdnu. To znamená opravdu, když to dítě se bude chtít vyhnout tomu masu, tak se mu vyhne také. No, ale zase, co se budeme povídat, když to dítě si vezme i ten masitý oběd a to maso vrátí, tak se mu taky vyhne. Tak se mu taky vyhne. To jo, ale už je tam třeba ta omáčka na základě toho masa udělaná. Jo, už je tam ten výpek, už je tam ten vývar, už tam vždycky nějaká součást toho masa je. Je ještě něco k tomu novému spotřebnímu koši, co si myslíte, že by naše diváky zajímalo, že by měli slyšet? No, já jako úplně, když mluvím se svýma kolegyněma, tak většina má opravdu strach jedině z toho, aby to ty děcka jedly. Aby to bylo nastavené tak, aby jsme měli dobré receptury, dobrou možnost se dostat ke kvalitním receptům a aby jsme to uměli uvařit. To je asi největší jakoby úskalí, který tam bude. Já vám děkuji za rozhovor. Děkuji za pozvání. Ještě než úplně skončíme, tak já věřím, že tahle ta situace nemůže vyhovovat a být příjemná ani autorům nového spotřebního koše. V republice se objevila v podstatě antikampaň nového spotřebního koše. A možná je úplně zbytečná, možná ten nový spotřební koš bude skvělý. A těm autorům za to všichni budou tleskat a budou je vynášet do nebe. Ale protože to nevíme, tak proto je možná tady tahle ta negativní kampaň. Já věřím, že někdo rozumný nechce házet autorům klacky pod nohy a že by naopak bylo plno odborníků a plno vedoucí školní jídelny, kteří by rádi se spolupodíleli na té výrobě, rádi by dali svoje zkušenosti a jediné, co tomu brání, je to, že neznáme, jak bude vypadat nový spotřební koš. To znamená, autoři, já bych vás poprosil, zveřejněte nám informace o novém spotřebním koši a věřím, že se najde plno odborníků a školních jídelen, které chtějí pomoci, aby ten spotřební koš pomohl pozdvihnout to školní stravování na vyšší úroveň a hlavně, to, co už tady zaznělo, aby se děti najedly a bylo méně odpadu. To znamená, zveřejněte nový spotřební koš a buďte otevření té kritice a těm návrhům na změnu. Takže děkuji za pozornost a zase někdy nashledanou. Nashledanou.